Achtung, Achtung! Spíš tak, právě jsem se dostal do části dalšího baráku. Jdu do baráku! Už do prdele, musím být v tomhle klidnej, nebo to, vole, nebudu hrát, vole. Nebudu to dělat! To je hnusný zvuk. Ale nařadí, vem ten klíč do druhé ruky. Zavři, vůbec se mi to nelíbí. Sežněte si klíč, čmejdi. Jak odemknout zámek za méně než 30 vteřin. Yeah, boy. Nejdi od Martin, aha, myslel ne. Jsem si, vole, zrovna to, nezapl kameru. Že to bylo jen tak na půl vidět. Co jsi zase zapsal? Poznámky? Věc v temnotě. Boomy, pomáhej, tam aby asi Bůh, že jo. Myslím, že jsem viděl Wallridera. Spíš Flashback. Have you ever had a dreams that you once? Hele, kuku? Je tam někdo? A teď prásk, vole, já letím dolů. Svarta, je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej. Hovno. Není mu nic. To tobě kuku je to. Se tak odbourávám. Odbourávám tak strach. Vidíš ho? Já ho taky viděl. Já ho hlavně cítím. Tady by potřebuju baterky úplně zbytečně. Nevím, kudy mám jít. Pánové. Repix System, Matthew, Solar, White Horse Tattoo. Mají čest vám předvést Bobertův plánek? Hodně jim dlužíme. Moment. To je Outlast. A tohle... Ne. Je to vážně... Wallrider? Pracovně. Chodí se a tam. To dělá často. Chcete říct, že ta mapa ukazuje... Každýho. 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 Kde kdo je? Co kdo dělá? Každou minutu? Každýho dne. Senzace. Když takhle točím, tak pak ztrácím, odkud jsem přišel. Nani? Jdu prdele, vole. Abraham musel obrátit svůj zrak k zemi, ale už brzy, velmi brzy. Velmi brzy tě navštívím. Zjevení je na dosah ruky. No, že bys mi řekl cestu. Kdykoliv budete potřebovat pomoc, přivolejte skoro bezhlavého Nika. Niko! Dones mi vodu! Tak, právě jsem se dostal do části dalšího baráku. Jdu do baráku! Yes! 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 Na mě 3 pojistky. No! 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 Fuck! Aha. It's time to stop! Ty vole, ale to směl přeskočit. Já jsem zajíček Bunny. Chceš si se mnou zaskákat? Víte, co je prdel, že mi za zádama ještě fouká větrák a vždycky, když mi to lízne přes krk, tak se můžu posrat, vole. Větrák dělá 5D. Jo, takhle je nejlepší, takhle. Tady mluvím o větráku, ne asi, no to ne, vole, já ho za chvilku zase vypnu. Fakt to je hnus. On za mnou běží a teď mi foukne přes ten krk, vole, jak se potím, jak to zacítím. No
Ty nabídnu. Kurva. Někde třetí? Prosím, ať tady je třetí, ne, ta bude tady, že? A jako co teď? Dej mi činži! Jak o mě víš ty zmetku? Dej mi pokoj, vole. Tak tady jsi. Do prdele, jak neškodnej? One time is funny, two times is fucking annoying, no? No co s těma pojistkama? Tady byla hlavně celou dobu baterka, já o ní ani nevím, vole. Není, tady. No. Můžete přesně pat, abyste se dostali k otci Martinovi. A co s těma pojistkama sakra mám dělat? A k čemu mi jsou jako sakra ty pojistky, vole? Čas si slepý, ty kokot! Pojistku od šachty na prádlo, už vím. Pojistky použiješ do šachty. A tomuhle patře. Tak já vím, ale hovno, když je to ta šachta. Vy tady píšou od prádlo, ne? Pojistku šachty. Šachty, jo, jsem kokot. Hej. Vypínám ten větrák, hej. Já vím, scary alert, já dělám, no taky to, ale... To nechci, vole. To je v mojí hlavě. A few moments later. Teď potřebuji zase úplně zpátky nahoru. Dej mi činži! Protože jsi najednou otevřel! Já jsem v prdeli. Vypadni. Leave now and never come back. Ne, vole, ty seš takový. Tak. Běž. Teď si otevřu já, tyž nejde. No, I don't think so. No sakra, jak to, že to nejde? Ne. Běž. Kudy, jo tudy. Tady jumpadla. Vládneš to? Ty vole, dobře. Prd královský rozpadovač! No, kdyby byl scary, jak tu necháš důchod, jo, to je blázen. I'll be back. Tak to musím vymyslet. Čau. No. Vypadalo, když měl, vole, v ruce kalacha nebo něco. To se mnou propadlo, sakra. No, nemám běřebuř. Oh shit. Here we go again. Tady budou jumpadla. Já je nechci vidět. Úplně na prdeli se ti postavili, jo. Hele, polovinu prdel. Nejsem vítán. Polovinu ne, čtvrtku zadku mám oholenou, vole, protože mi, vole, rozřezávali, vole, ten zátěn. Pánové, to je strašný. Spíš si uříz prdel. By museli volit prdel, víš jak to svědí, ty vole, když to roste zpátky. Sleduj krvavou stopu. Teď jsem šel. Tak ale hochu. Jo, já ty dveře neskusil. Anybody else feel like a little giggle when I mention my friend Dickus? A dej mi pokoj. Počkejte. Jsem vejš, hochu, tady jsem. I have the high ground! Bladnovsky, jakože hodně krve, víš.
Kdo ví odpovíd? Kamera! Chyť tu kameru. To si děláte prdel. Ne. To si dělá. Co prosím? Hlavně jsem si sbíral tolik baterek.